prostředí mezinárodních motocyklových závodů. To byla atmosféra, kterou doslova žil celé čtvrtstoletí. František Šťastný, náš závodník světové třídy, se na jičínské ceně České socialistické republiky rozloučil se závodní dráhou. Františka Šťastného, to byly vynikající úspěchy v řadě zemí světa. Štěstí i jeho často až příslovečná smůla. Smůla na rozloučenou se přilepila i na kola Yamahy, se kterou závod 350 pro poruchu nedokončil. V této kubatuře i ve třídě do 500 kubických centimetrů zvítězil náš Staša. Při závodě, který měl chvílemi dramatický průběh, jsme si znovu připomněli čtvrtstoletí, které prožil mezi tolika starty a cíly František Šťastný. Vždycky v tom bylo něco hezkého, řekl, i když člověk někdy přišel do cíle pěšky, nebo ho také odvezli.